Palme, rombe. Mi ha detto la ricetta di Bruzia e hai detto normale. Nevím, normálně, ale... Asi ti ten telefon nemá rád, no. Asi ne. Nepatří tobě do ruky, Rome. Asi tě nemá rád ten mobil. Ty bramurky už budeš papáni. Já to můžu. Tady ty jsou ale dobrý. Ale jestli to nejlepší. A jestli pěkně drahý. Kolik to je vlastně? Víte? No, a já si asi připlatím na bramburkách, protože já... Ty potrpíš na bramburky. No, ale všichni je dobrý, já ty obyčejný tu. Tak a měli ve své dvě kůře za 42 korun. Mám. V Tesku. Mám ještě. By to neměl kam možná spat, že? Koupím zítra. Jestli si mi budeš jít teda do obchodu. O, co on tam dělá, ten mu prostě nejde. My víme, ale on to nějak vole zmatený z toho. Premostel nemůže uvěřit tomu, že má ruce na hovno. Ale oni s ním mají ještě ne. To je právě že ono, za ty roky, co si bez Vinskýho máš bohloraný ty prsty, vole. No, a potom si to jde na telefonu, no vole. Tak víš co, zkus jinak, zkus vytáhnout kokot a zkus to valit kokotem, vole. Ten nebude tak boto, vole, boje balí, vole, od těch prstů, vole. Kamkoliv pojedeš, vole, vytáhneš kuráka, vole, v Šarině, vole. Vytáhneš kouř, vole, a... Dikovi, ano. Ještě ta co mi tady dávě dusí, vole. Mamo, na linkě. Nedávají se. Žádná naše neče. Ježišmarja, to je hrozný, se teď je normálně z toho. A co ty tam plave? Jaký bordel. Co? Hej, a máš tam díkovi, nebo to už smazal? To už mobil nemám. A je to, jo, to máš o tom. Díkovi jsou na internetu. Mám na tom. Za všechny videa skládám tam. Já bych to neměl kam dávat jinam. Dikovi. Já jsem si zámek dal novou fotku, ty vole, zase na Facebook. To je to prostě nefunguje a já jsem z toho nešťastný. Zkus to očistit ještě víc, ten tu fóliu. No to bylo lepší ještě to, psít, no tak já nevím už. Počkej, dej si zapálit, tak já jdu taky. Jdem na záchod. No počkej, já chci taky kouřit. Pojď taky na to. Já tam budu dusit, ty vole. To je první a půl potom. Ale ty vole, já snad budu ale dusí na tom hajzlu. Už je to jasný, taky jako... Tak to budem každý koní zvlášť. Ne, já jsem... Ne, jdeme všichni. Víš, ty tak tě uhledáš, jako jízdečko máš tady. Jo, vidíš. Vole. Honě, ne, já jsem normálně šel do koupelny. Šel do koupelny. No, a tam si hodil. To bys nebyl, vole. Ty děsíš novou srandu. Já to jsem hodně potom. Po kuchyni, jo. On hodně...